Rychle a zběsile je filmová série, u které si vezmeš vychlazený pivo, bramburky a vypneš mozek, protože poslední díly tomu jsou velkým důkazem. Ale co mě zarazilo nejvíce, že nejhorší díl v sérii je ten třetí, který považuji za skvělý. A někteří i přesto říkají, že ne, tak tady máte menší odpověď. Tak jsi úplnej čurák! No nic, tohle je recenze na film. Rychle a zbysle Tokijská jízda šel do kin 16. června 2006. Režisérem filmu je Justin Lin, který později pokračoval na 4., 5., 6. a 9. dílu. Na momentálním posledním dílu spolupracoval taky, jenže se nedohodl s producí a od projektu odešel. Film vydělal v Americe 62,5 milionů dolarů, což není zase tak špatný, jenže rozpočet byl 85 milionů, což zamrzí. Hlavní postavou si asi všimnete, že tady není ani Paul Walker, co by Brian O'Connor, a Vin Diesel jako Dominic Toretto, ale úplně nová tvář, a to Lucas Black jako Sean Boswell. A musím uznat, že i když někteří říkají, že je nesympatický, mně přišel úplně normální. Fia, přečet si z příručky. Příběh je cesta z obyčejného školáka, který se dobují si závodit o své papíry na Drift Kinga. Jenže Sean to nebude mít jednoduchý. No co se budem, on by to jednoduchý měl, jenže oproti Marcusu Rooseveltovi, který má 6 firem za 3 roky, Sean procesoval 3 města za 2 roky. A to je taky dost na skoro 18letýho. A proto se Seanova mamka rozhodla poslat k tátovi, který žije momentálně v Japonsku, přestěji do Tokia, kde by Sean začal nový život. Vlak do školy odjíždí v 7. To si dělá srandu. A tady přichází jedna z vedlejších postav, a to Twinkie, který je super do pohody a má rád Snickers. Jenže má špatný vkus na auto, jinak má film perfektní výběr vozidel. Po Mazdu RX-7, RX-8, Mitsubishi Lancer Evo 9, Nissany 350Z, Nissan Silvio a pak je tady Twinkie. No pokud se vám líbí nebo ne, to je teď vedlejší. My si musíme říct, že i když Sean má zápal do závodění, vůbec neví, jak se auto řídí a jak to v Tokiu funguje. A řídí dobře. Řídí dobře? Víš, co to znamená DK? Donkey Kong. Drift King. Drift? Jo. Co to znamená drift? Ještě potřebuješ slovník? A proto je tu další skvělá vedlejší postava, a to Han, kterého si zahrál Sung Kang. A jako postava mentora mu sedla naprosto parádně, opravdu diriguje polovinu filmu. Příběh má skvělou zápletku. Tady se nejde přes kopírák typu, tady je velký nepřítel, to musíme eliminovat, právě naopak. Tady je hlavní padouch, je úplně normální závodník, teda král driftu, a toho místo si chce nechat za každou cenu. A samozřejmě to graduje, když z toho začíná být velký souboj na život a na smrt. A tady bohužel trpí malinká část, kde je Yakuza, která se úplně netváří, že do toho něco je, i přesto je do toho zavlečena skrz syna.
Scény jsou natočeny parádně, kamera se netřese, přechody jsou skvělý, závěry jsou dobře udělány, ať už první ještě v Americe nebo poslední, je na to opravdu krása koukat. Bohužel pokud jste si chtěli vlnout slzám, tak tady vám slza ukápne. Soundtrack audio je parádní, absolutně sedí do tónu filmu a celkového prostředí. Kde možná bude problém, tak je dubbing postav. Já jsem film zhlédnul s českým dubbingem a za mě přišel úplně v pohodě. Postavy nezní jako voskový figoviny, sice na začátku se bude zdát, že hlavní postava trošku neví co říct, ale co se budem. Být na novém místě a úplně sám, já bych se posral jen na někoho promluvit. Jestli jsem vám změnil názor na film, to už musíte posoudit sami. Já mám film s velkou paradou doporučuji, na opravdu pohodovou nocu pivka. S délkou filmu 1 hodina 44, vám to uteče jako voda. To je vše. Děkuji, že jsi zkouknul další videjko. Pokud by si chtěl další film na recenzi, tak nahoď 20 lajků. Nezapomeň nahodit odběr, blížím se k 500 odběratelům, tak už bych to mohl konečně hitnout. A zanech nějaký pěkný komentář. Mějte se krásně a zatím čus.